Čau, je čtvrtek, 23. května, hodin, skoro půl desátý, A já, než teda půjdu domů, tak jsem se rozhodl, že vám natočím tenhle ten úvod, protože tento úvod mi chybí. Tu druhou, snad zajímavější část videa, už máme natočeno. Ale byl to fofr a já jsem nestihl natočit úvod a rozbalovačku. A teď si budeme chvíli povídat. To, jak mi přišly a proč mi přišly leštičky od Procraftu, najdete v jiném videu. Toto video už vyšlo, jo. Tak příběh o tom, proč mám leštičky, najdete ve videu, který vyšlo teď někdy, dneska je čtvrtek, takže včera. Jestli si vzpomenu při stříhání, dám vám ho do popisku videa. Kdo koho bude zajímat, proč já mám leštičky, tak se na ně koukněte. A jinak, po tom, co mi ty leštičky přišly a já jsem se zhrozil, že budu muset představovat leštičky ve videu, tak jsem se hluboce zamyslel. Protože kdo viděl to video, o kterém jsem teď mluvil, tak ví, že já teorii leštění znám jako velmi dobře, jo? Ale praxe mi chybí. Já jsem v životě leštil jedno auto před mnoha lety a to na trhu snad nebylo nic jiného než Tempo. Takže s leštěním v tomto století nemám naprosto žádné zkušenosti. Skoro. Ale teorie, jak jsme říkali, je mi známa. Tak jsem se zhluboka zamyslel a řekl jsem si, že by to chtělo někoho, kdo by vyzkoušel tuhletu leštičku a byl by schopný nějakým způsobem jako sofistikovaným zhodnotit. A tak jsem začal googlit. Zjistil jsem, že tady u nás v Táboře jsou 3 detailingová studia, řekněme. Prostě 3 leštiči. 3 profesionální leštiči tu jsou. Což mě překvapilo, takové malé město poměrně, že jako... tak jsem si mezi těma třema, všichni mají stránky, tak jsem si vybíral mezi těma třema a prostě jsem si vybral jedno to studio, vlastně nevím proč, byla to, řekněme, intuice. Moje téměř dokonalá intuice, která mě zase nesklamala. A pak jsem internet vypnul a šel jsem si dělat něco jiného. A po několika dnech jsem si řekl, že, že tam teda zavolám, jo, do toho studia, že se odhodlám a zavolal. Tak jsem zavolal, zve to nějaký příjemný muž a já mu říkám, já jsem se ho ptal, jestli je v dílně, protože na internetu samozřejmě na jejich stránkách je jak jeho telefonní číslo, tak adresa pochopitelně. Takže jsem se ptal, jestli tam je a jestli můžu za ním zajet, že bych měl takovou neobyčejnou nabídku pro něj. No, tak jsem tam dolít, oni měli otevřený vrata do kořán, ty jedny, oni mají 2 vrata, tak jedny byly do kořán, protože bylo teplo, hezky bylo venku. A já jsem tam přelít tou červenou voloupanou filetou. Bylo vidět mírné zděšení, ale já jsem hned říkal, že kvůli tomu tady nejsem. A tak jsem si ho teda půjčil a ukázal jsem mu v kufru, co jsem mu přivezl. A myslím si, že kdyby nebyl tak slušně vychovaný, tak mě hned poslal do prdele. Ale on byl slušně vychovaný. Takže jsme tak jako chvilku probírali téma leštění. On mi říkal spoustu informací. Takže chvilku jsme kecali. A kecali jsme možná půl hodiny, možná ještě o něco díl. A stáli jsme u toho auta, u toho kufru otevřeného, u té feldy a tam byla právě ta leštička v krabici, jak jsem vybalil. Vlastně ne, nevybalil, já jsem to jenom otevřel a on říká, čínská leštička, no já ty čínské leštičky znám, ono to nemá žádný výkon, takže když na to přitlačím, tak se to zastaví a ještě to navíc strašně vibruje do rukou a tak. A já, ale jak tohle řekl, že by jí zastavil, tak já jsem řekl, že určitě nezastavil. Že se vsadím, že by jí nezastavil. Tak se na mě kouknul a říká,
Tak to vemte a jdem to vyzkoušet. Zrovna tady něco leštím. No tak to bylo takové malé vítězství, že? No prostě to trvalo půl hodiny, než moje pověstné charisma vykonalo to potřebné čaro a Matěj svolil k něčemu, co pro něj ale vůbec nebylo nijak výhodný. Takže jsem ji vybalil, dal jsem mu ji do ruky a on úplně náhodou, on totiž tohle, jak jsem říkal, už 150 a on leští ze 125. Ale říkal, že jednou svěřil svoji přítelkyni, aby mu koupila ty pedy a ona koupila omylem 150 nějaký. Takže tam nějaký měl, tudíž po druhé vyhráno. A takže ho tam mlasknul na to, pocukroval to, nebo pobobkoval to tak tou leštící pastou a rozjel to jako ďábel. No a nestěžoval si. Tlačil na to jako hovado, ona ani nespomalila na to, aby se jako zastavila. No a po tomhle zážitku jsme další snad půl hodiny keceli a mně se povedlo ho velmi rafinovaným způsobem přesvědčit, že se mnou chce natočit video. Takže se to povedlo a já jsem mu tam tu leštičku nechal nebo nenechal. Já už ani nevím. Asi tam zůstala nebo jsem ji odvezl. Já nevím. A domluvili jsme se na příští víkend, že tam bude, že kdykoliv mám zajet, takže já jsem zajel další víkend a natočili jsme krátký video, není to nic jako dlouhý, já jsem nechtěl zbytečně zdržovat, stejně jsme tam byli hodinu u toho, takže on říkal, že má strašný fofr překvapivě, že jakoby neví co dřív, že práce má jako hrozný hromady, že mu tam jezdí Pražáci a já nevím, z celé republiky lidi, jo, že jeho ceny jsou jakoby podstatně nižší než třeba pražský ceny, tak proto se jako vyplatí Pražákům jezdit sem do Tábora. A má i stálý zákazníky, kteří se mu tam jako vyopakujou, i firmy, které mají prostě x aut, takže říkal, že práce má hromadu. A samozřejmě to není jenom o leštění, že on dělá celý ty interiéry a na to tam měl ještě kluka, který mu pomáhal, ten mu tam čistil interiéry a tak, takže navíc má vlastně novou tu dílnu svoji, tu má nově udělanou, měl jednu takovou malou, tady vlastně v centru skoro a nedávno se přestěhoval do nový dílny, kterou pěkně udělal, má to tam hezký. A musím říct, že je to velký sympaťák, že jsme pokecali strašně moc, hrozně jsem ho zdržel už ten první den a teď už otočíme kameru a vybalíme si to. Je to znova zabalený ode mě, jo, takže to není úplně jako tak, jak to přišlo. Ale tak, jak to přišlo, jste viděli právě v tom videu, který vyšlo včera a který snad vám dám do popisku videa. Takže jsem to znova zabalil, jdem si to rozbalit a koukneme se na to. Možná si to rozebereme trošku, já nevím. A potom samozřejmě uvidíte to pěkný video s naším oblíbeným, teď už oblíbeným leštičem Matějem z Tábora. Odkaz na tuhle leštičku pochopitelně bude pod videem v popisku videa jako vždycky a když si to nerozkliknete, tak to tam neuvidíte. No, tak to funguje s popisama videí, no? Jo? Tak kukanec, takže PM2000 orbitální leštička nebo excentrická leštička. Vidíme parametry 2000 až 4800 otáček za minutu, 150 mm průměr kotouče, 1000 W. 1000 W a to taky vidíme. No. Něco si pak samozřejmě řekneme k těm parametrům, k tomu si taky něco řekneme, do manuálu se podíváme. A teď si vybalíme to důležitý. Tady je madélko, který my jsme vůbec nepoužili. Tady je druhý madlo, klasický, jednoruční a jsou tady náhradní uhlíci a šrouby na přišroubování tohoto velkého madla.
Jak už jsem říkal v tom prvním videu, tak je to asi jediný nářadí od Procraftu, kde je plastový kabel. Jo? Není gumový, je plastový, ale slabonký. A taky tu není naše oblíbená zelená zástrčka. A taky jsem si všiml jedné věci, že tenhle ten pásek tam není přidělaný, jo? Že tam je jenom takhle obmotaný. U všeho ostatního je navlečený, že nejde sundat. Tak, vyndáme si to. Dohodíme krabici. Slíkneme to. A je mezi námi. Ukážeme si tady, co tady píšou. Nic zvláštního. Tady je datum výroby 11.23. Pro Craft Detailing. Jo. Takže klasický zapínání. Tady je aretace, když to nechcete držet. Tady je nastavení otáček, cvak, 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 od jedničky do šestky. Tady je výměna uhlíků. A tady jsou zátky. Ty, když vyšroubujete, tak se sem šroubuje, když chcete tohleto madlo. Já jsem si všimnul, že Matěj ty madla nemá na ničem. On říkal, že se mu to dobře drží takhle, že v tom má největší cit. Což asi chápu, proto je tady konec konců tohleto pevný madlo, takže on to drží takhle. Tak, tohleta podložka je z gumy, jo, je gumová. Je to taková pevnější guma. Matěj právě říkal, že je lepší měkčí na ty auta. Jo, a samozřejmě, že jde vyměnit, jo, celý tenhle ten talíř vlastně jde vyměnit a může se tam dát ten menší právě, třeba ta 125, kterou ten Matěj používá vlastně jenom 125, jo. On říkal, že ta 150 už je jako na velký plochy, že se s tím dá dělat, ale že to je spíš na větší plochy. Takže, že radši má tu 125. Rozdíl mezi tímhle a excentrickou bruskou je vlastně jenom v jedné jediné věci, a to je velikost toho výkmitu. Protože ta je jakoby zásadní. Na stránkách Procraftu se to píše jako extrencicici, já to neřeknu, ty vole. Excentricita, už jsem to řekl, excentricita, jo. Je to prostě velikost toho výkmitu, protože u excentrických brusek je ten výkmit podstatně menší. U tohoto toho stroje je to 21 mm. Jo, 21 mm. Já jsem porovnával parametry tohoto toho stroje a všech dostupných značkových až nejznačkovějších strojů v této velikosti, tedy se 150 kotoučem. A zjistil jsem, že je to naprosto standardní, že to nemá jakoby nic nestandardního. Ty vlastnosti jsou úplně klasické jako u všech ostatních mašin. Rozdíl mezi 150 a 125 bývá ještě taky v tom, že 125 mívají o trošku víc otáček. Jo, tohle to jsme si řekli, že máš třeba 4800 a 125 mívají třeba 5000, 5200, ale jsou i 125, které mají taky 4800, jo. Není to jako nic divného, ale dost často mívají o trošku větší otáčky a taky můžou mít třeba o něco menší ten výkmit právě, jo. Ne třeba těch 21 mm, ale můžou mít třeba menší, třeba 18 mm, 16 mm a tak dále. Ale není to problém. Může se klidně ta 150, tenhle ten talíř, vyměnit za 125. Samozřejmě ho nekoupíte u Procraftu, ale koupíte ho normálně v potřebách pro totální leštiče. Jinak jste si určitě všimli, že to tady má filtry, takový nasávací mřížky, aby do toho nelítal moc velký bordel. A
standardní bordel tomu asi nevadí. Tak konec konců není to bruská, ono se u toho nepráší nijak. To leštění je poměrně čistá záležitost. Můžou od toho samozřejmě odletovat kousky nebo části toho, té leštěcí pasty. Ale to ten motor nenasaje, to odlítne někam pryč. No a my bychom se mohli třeba podívat, jak to vypadá, ne, vevnitř. Tak, hele, sundali jsme ten talíř, jo, ten na šroub, ale bylo to lepený, jo, šlo to fakt blbě povolit a povolil jsem to. Sundali jsme si tady vrchní kryt, takže vidíte, že ta převodovka vypadá jako z rozbrusu, ale co je zásadní, jsou právě ty nízké otáčky. A tady jsem otevřel uhlíky, aby jsme se mohli podívat, nebo uhlík jeden. Jo, jak je to tam pěkný, čistý vevnitř. Já to víc rozebírat nebudu, tady se můžeme pojít ze spoda. Odšrouboval jsem závaží, to je pořádná kovadlina. Jo, to je tady takhle přišroubovaný. Proti závaží, aby to nevibrovalo. A abych to rozebral víc, tak bych tady to musel vylisovat a tak dále, to se mi dělat nechce. Tady ten kryt plastový na té převodovce, našroubovaný tyhle třema šroubama takhle dokola. To bych sice povolil, ale už to nesundám, jo, přes tenhle ten domeček, protože ten domeček plný koleček není, ale jsou v něm dvě ložiska. Ložiska jsou standardní, jo, je to 6001 ložisko, takže 6001, úplně standardní ložisko, takže není problémy pak měnit ty ložiska. A jinak si myslím, že tady máte jako na rozbrusu, prostě aretaci, jo? No, já to dám zase dohromady, víc to rozebírat nechci, jo? Tak, leštičku jenom se v kupě. Já, když jsem od Matěje odjížděl po tom natáčení, tak jsem mu tam leštičku nechával, aby jí mohl valit, když bude mít nějaký auto, kde jsou větší plochy, tak aby jí mohl používat, aby jsme měli nějakou referenci od něj, jak to funguje v nějakém v čase a tak dále, jestli vydrží leštička, co se třeba těch hlavních ložisek týče a tak dále, které jsou vlastně u těch leštiček dozatěžovaný. No jenomže, když jsem odjel odsaď, tak jsem si jako uvědomil, že vlastně nemám natočený tenhle úvod, takže jsem asi po týdnu, když jsem jel okolo, jsem se tam zastavil, leštičku jsem mu zase sebral. Ale slíbil jsem mu, že mu zase přivezu. Jo? Jakmile tohle dotočím, že mu zase přivezu. Ještě jsem chtěl říct něco ke kabelu. On má, myslím, teď nevím, 5-6 metrový kabel. Tady to bylo někde napsané na krabici. 5 metrový, hele, tady to píšou, jo. 5 metrový kabel. U leštiček není vůbec jako výjimka takhle dlouhý kabely, i delší, jo, jsou leštičky se 6-8 metrovýma kabelama, někde jsem viděl i 10 metrový kabel, jo, protože jak běháte kolem auta vlastně, tak abyste nemuseli mít prodlužovák, protože samozřejmě prodlužovák je otrava. U leštičky za tyhle peníze jsem s 5 metrovým kabelem úplně v pohodě, nemám s tím problém. Takže jak vidíme na e-shopu, tak ta cena je 2425 korun. Tak hele, ještě si tak jako krátce zavrčíme, jo, mám to na jedničce, nebudeme to úplně trápit, protože oni to nemají rádi, ale... Jo, jedna, já to budu teda pomalu zvyšovat, abyste viděli, jak se to chová. Pochopitelně při leštění se to takhle šíleně netočí, že jo, protože vy to brzdíte a dochází právě k tomu excentrickému pohybu. Takže aby si někdo nemyslel, že to jede jako rozbrus, ne, nejede, konec konců to uvidíte. Rozdíl mezi touhle leštičkou a klasickou rotační je dost zásadní a po tom, co jsem se bavil velmi podrobně s Matějem, tak, nebo s profileštičem Matějem, tak můžeme říct, že pro začátečníky
je zcela určitě vhodnější tahle orbitální leštička než rotační. Jak bych to tak řekl hezky, tak s tou rotační jednodušší něco posrat, jo, než s tou orbitální. Stejně tak tady dodávaný tenhle ten PET, ten originál, obecně nemůžeme moc doporučit pro někoho, kdo to jako myslí vážně. Jo? Je třeba si koupit ty pady jako profesionální, protože je to v podstatě to nejdůležitější na tom. Jo? A aspoň co jsem se bavil s Matějem, tak vlastně ani ta leštící pasta není tak strašně důležitá jako ty pady. Takže tohle spíš ne. Já vám ukážu, já tu mám půjčený jeden právě od Matěje. Jo, tadyhle ještě zbytek leštící pasty. Tohle je od firmy Sweezer, ale dělá to samozřejmě firem víc. Podle barev se určuje nějaká jakoby hrubost, protože i oni mají hrubosti, nejenom leštící pasty. A jako rád, že každá firma si ty hrubosti, ty barvy, těch hrubostí dělá podle sebe. Takže podle toho se určitě orientovat nedá. Nicméně zase, jak jsem vyzvěděl, tak je lepší si koupit ten nejjemnější PET a nejjemnější pastu, protože samozřejmě takový, jaký máte ten PET, takový hrubosti, tak k tomu je odpovídající pasta. Jo? Takže když máte jemnej, tak máte jemnou pastu, když máte střední, tak máte střední pastu. Když máte hrubej, tak máte hrubou pastu, v uvozovkách hrubou. Tak to jako funguje. No a právě, že pro začátečníky zcela určitě nejlépe něco velmi jemného. Právě proto, aby se to naučili a aby si něco nezničili třeba. Jo? A samozřejmě pokud chcete auto jenom nějakým způsobem doleštit, jo? Nebo vyleštit a není úplně jako zničený ten lak a tak dále, tak to nejjemnější bude úplně stačit. Pakliže byste měli hodně zničený lak, kupte si něco hrubšího, ale je to jaksi vaše vlastní riziko, jestli se něco zničíte nebo nezničíte. Samozřejmě může s tím začít kdo chce. Kdo chce, si může leštičkou přejet auto, jenom buďte opatrný, ať si to auto nezničíte. Takže nejlíp něco nejdřív nastudovat. Zkouknu nějaký videa na internetu, jsou videa na YouTube, kde je možný vyzvědět nějaké informace. Ale to, že začnete s touhle orbitální leštičkou a s co nejjemnějším pedem a leštící pastou, je takový jako základ, abyste předešli nějakým nehodám třeba na vašem autě nebo na čemkoliv, co se budete pokoušet vyleštit. Čau, a už jsme na místě. Za mnou dílna profesionální detailera. Jmenuje se to Vypucuj mě. Je to vypucuj.me a můžeme nahlídnout dovnitř. My už to máme toho zmíněného profíka. To je leštič Matěj. My se chceme zeptat na to, jak dlouho to dělá hlavně. Já leštím 8 let. Auta. Všichni ostatní leští v podstatě díl.
A ještě nás zajímá, s čím jsi začínal? S jakou leštičkou? S čínskou leštičkou. S čínskou. A kolik stála ta čínská leštička? 3 000 korun. To takhle drahá čínská. A jaký na ní máš vzpomínky? Byly krátký. Byly krátký. Jakože stála za hovno. Přesně tak. Jo. Jako výkon špatný, vibrace. Vibrace, nebo... výkon, aerodynamik, nebo celkově do ruky neseděla, takže... Aha. Takže no dobrá, a teď tedy leštíš s čím? Teď leštím se značkou Rupes. Rupes, to je ten známý předražený. Nejznámější. Rupes. No a já jsem mu samozřejmě to, jak dlouho trvalo ho přesvědčit, aby vyzkoušel naší čínskou leštičku, to si řekneme potom sami, aby on u toho nebyl, on by mohl protestovat, jo? Ale trvalo to dlouho a řekni své pocity z této naší čínské leštičky Procraft. Jako když to srovnáš s tím svým předraženým Rupesem. Když budu takhle, nesrovnával bych to s Rupesem. Ano, ano. Srovnával bych to spíš s tou čínskou. No to jsme nechtěli úplně. A dobře, tak pojď. Protože standardně u leštiček se motor dá ubrzdit. Tím, že přitlačím, když potřebuji přitlačit při leštění, tady motor furt běží. Vibrace jsou v nízkých otáčkách, to jsme zkoušeli, to jsi zkoušel i ty, aby si viděl rozdíl. Ale jinak za mě docela slušný výkon. Za ty prachy už jen ti říkal, kolik stojí? Za ty peníze. Neříkal. Do teďka ne. Úplně ti to asi, nebudu přesně, ale nějakých 2 500 to stojí? Tak pro začínající detailera za mě super. Je teda pravda samozřejmě, nebo i pro domácího kutila třeba, že? A můžou být lidi, kteří si to chtějí zkusit vyleštit. No ano, jsou takový dobrodruzi, ale... Ale nedoporučuji. Já taky ne. A už vůbec ne s rotačkou třeba, že jo. Ale nás právě zajímalo to srovnání s tím Rupesem, protože tam je samozřejmě problém v tom, že ten Rupes, ty máš 125, protože ty si říkal, že 125 průměr toho leštícího kotouče je pro tebe vhodnější, protože se dostaneš do záhybu a tak dále. Ta 150, což je ten Procraft, už je jako velká obluda. Jo? To je spíš tak, jako kdyby si chtěl vyleštit třeba Boeing. Přesně. Boeing. Od dodávky vejš. Takže na velký plochy 150 asi super, teda jak jsem pochopil, jinak normálně 125. U naší dcera určitě vyměnit, ale takhle bych to řekl. U naší dcera, ano, to je pravda, u naší dcera určitě vyměnit. A mě by spíš zajímalo, jestli ty by si tu 150 jako užil, jestli tady máš třeba občas nějaké jako větší plochy a tak dále. Občas jsou nějaké dodávky, lodě, takže jako určitě by... Lodě, už i letadla prej leštěl, to je taky zajímavý. Občas bys... A byl to Boeing? Nebyl. Bylo to soukromé malé letadlo. Soukromé malé letadlo. Dobře, v hangáru zaleštil. Přesně. Ten Boeing. Dobře, takže a pak si mi říkal ještě, že si leštil vodní skútry. Ten jsme tady měli minulý týden a příští týden přijede další. Vodní skútry. A co si ještě zajímavého leštil? Jo, ty čtyřkolku si ještě říkal, že ti přijede. Čtyřkolka bude, tady? Že ti teď přijede čtyřkolka vlastně. No takže on už vlastně leštil všechno to, co jezdí, lítá, plave, tak teď už ti zbývá možná jen ponorka, ne? A manželka. No to je k zamyšlení samozřejmě, To vystřihni, jo. No a my, protože už jsme vyštěvení, tak si dáme pauzu, ale pro vás to pauza nebude, jo. My se na tu manželku teď jdeme zamyslet. Jdeme. Tak já jsem chtěl teda ještě shrnout, aby jsme ukončili tu důležitou část tohohle epesního rozhovoru. Že naše čínská leštička má za prvé výkonu dostatek, řekl bych až na rozdávání. A za druhý, vibrace má přiměřený, protože o ty vibrace jde, protože jak jsem se dozvěděl, tak leštičku má v ruce kolikrát i jako mnoho, třeba 8 i 10 hodin denně, když je nejhůř, když už je to jako, když je potřeba. Když už o to jde. A tudíž nechcete pracovat s něčím, co má nějaký zvýšený vibrace, nebo naopak se snažíte si koupit mašinu, která má těch vibrací naprostý minimum, protože úplně bez vibrací to samozřejmě nejde, je to přece jenom rotační stroj, takže no, takže to jsme si shrnuli a co do výdrže naší leštičky, to nevíme. Každopádně, on to ještě možná neví, ale já mu ji tady chci nechat, aby nadále testoval. Budeme se v tom snažit. No, takže je to dobrý. Není proti a já vás samozřejmě budu informovat, jak je to dál s naší leštičkou.
A pochopitelně to, co dělá leštičku, je právě ten pad, který si dáváte na to, a to dělá to, to je to nejdůležitější na tom, protože jak říkal, tak můžete mít i lacinou leštičku, ale přímo ta vrstva nebo ten povrch, který vám leští to auto, tak to je to nejdůležitější. No a dál jsme se chtěli posunout už konečně k nějakým cenovkám. Za prvé, nás zajímalo, za kolik si kupoval svůj předražený Rupes. 19 000 Tenhle konkrétní Mark 3. Ano. Fuj. No, on mi teda ještě intimně sdělil, že si objednal další mašinku, a to zase od Rupesu určitě, viď? Všechny mám od Rupesu. Od Rupesu nějakou aku, za kolik, že? Taky asi za 19. Ale na baterky, aby nemusel tát kabel, což je samozřejmě mnohem pohodlnější, nemusíte to motat furt kolem auta, to my chápeme. A zase váha je větší, mnohem. Tam 2 kila má skoro jenom baterka. 2 kila, ty věc, to je za baterku. Tam už... Víš, kolik má miliampér hodin? Víš to? Nevíme to z hlavy, to nevadí, nevím. To nebudeme řešit, ale možná, že ho přemluvíme, aby nám ji ukázal, až mu přijde, že bych třeba zajel, aby tak jako ukázal, co má za přístroj, protože my bychom to chtěli vidět. A zároveň bychom se třeba dozvěděli, kdybychom nechali nějakou časovou mezeru, že bychom se třeba dozvěděli, jaký má další zážitky s naší leštičkou Procraft, samozřejmě. A teď už teda k těm dalším cenám, a to je, že nás zajímalo, kolik stojí, protože samozřejmě leštění auta může být jednokrokový až tříkrokový, ne, to jsem si nepřečet, to mi říkal před chvílí, takže proto to vím. A tak nás zajímá, kolik stojí v jednom kroku přeleštit běžný auto. Bavíme se řádově někde mezi 7 000 a 10 000 jednokrokový leštění. To je zbavení se nějakých 70% takových těch největších škrabanců. Třeba jako zmyček kartáčovej. Přesně tak, zmyček a tak dále, ale už dostaneme do toho auta i lesk, do toho laku samozřejmě. No a kolik by stálo jednokrokový vyleštění mojí Felicie? K nezaplacení. Ale to bude tím, že tam je částečně koroze, částečně základovka, a taky už se mi výrazně loupe ta povrchová vrstva toho bezbarvého laku, pod kterou je teprve ta barva. Takže tohle auto už je neleštitelný, bohužel. I profík to vzdal. Mám Smolíka, budu jezdit ve volou paní Felicii. Nedá se nic dělat. A jaký cenovky jsme ještě chtěli probrat? Vy samozřejmě neděláte jenom leštění, vy toho děláte mnohem víc. Vy tady vysáváte auta jak o život, děláte interiéry, exteriéry, určitě kola čistíte taky, že jo? Keramický povlaky. Hele, to je taková věc, já o tom slyším už jako spoustu let, slyším o keramice. Keramika, to je takový zázrak, každý to chce na auto, jo? A mě zajímá, jak to vypadá. To je v nějaký flaštičce, nebo jak to vypadá? To lahvička. A máš ji tady? Mám ji tady. Tohle je na jedno auto, standardní auto. V nákupu ta lahvička stojí asi 4 500. 4 500, dá se to pít aspoň? Nedá. To je takový bezbarvej, když tak řeknu. Ne, to je úplně jak voda. Úplně jak voda. A stvrdne to, když se nechá ta lahvička otevřená, tak to stvrdne a je to jak sklo. Jak tekutý sklo. A jak se to nanáší na to auto? Houbičkou, takovou speciální houbičkou, a musí se vždycky dokřížit. Jak je velká ta houbička? 10 na 3 cm. A jedeš celý auto. To se uhoubičkuje k smrti teda. No standardně, když se dělá leštění, meje se to auto, udělá se dekontaminace, tak máme spočítáno, že každý díl na autě, ať je to kapota, ať je to nárazník, ať je to blatní, tak mám orientačně 12x až 15x v ruce, než vůbec jdu tuhle lahvičku nanášet na auto. A to ještě jdu dvakrát. 12x každý díl auta, jo? A to já jsem minule nadával, že jak jsem boural ten barák, že mám každou cihlu 3x v ruce, vidíš? Tak to ještě není tak hrozný. Koupelnu mám hotovou. Dvoj. No a tak my už jsme tady znova a my jsme ještě zjistili takovou jednu věc, kterou vám chceme, teda on vám asi říct nechce, ale já chci, aby vám ji řekl. On tu měl dost zajímavý auta, a taky dost drahý teda. Takže bychom se na ně chtěli zeptat, co to bylo za... Víme, mi přiznal dvě, tak povídej. Třeba Rolls-Royce. Rolls-Royce. Těch je pár kusů v republice. Rolls-Royce, pěkný. A potom Porsche 911, limitovanou edici, 13 kusů na světě. A byla to trojčička z 13. A nám se taky doneslo, tady asi z kuláru, nevím, taková intimní informace, že ty jsi si v tom i projel, prej. Já jsem od zákazníka na dílu. Celou stáj vozím na dílnu od jako, zákazníka. Jako, jo, zážitek to byl? Šetřím. Od té doby. Přesně, od té doby šetřím. Já, tak... Ale nenašetřím to asi tenhle život. Asi nekolik to stojí takový auto? Bavíme se v řádově kolem 20 milionů.
Musíš šetřit. Nebudem šetřit, to nemáte. Asi ne. Normálně člověk si radši koupí barák vlastně. Ne? Než by takový nebo si ten přijedeš každý rok nechat dát keramiku. Jo. Každý rok keramika a je to? A je pěti to, leta, a je to rok. A je to pryč? No, keramika. K tý jsme se taky chtěli dostat. On používá dokonce i japonskou keramiku. I japonskou keramiku, na kterou potřebuje ještě certifikát, aby to vlastně jako mohl velmi zkušeně aplikovat. A jak dlouho ti trvalo získat certifikát? Trvalo mi získat cca 4 roky. Musíš splnit různé podmínky. Být vidět na internetu, na Instagramu, odkupovat jejich zboží. A teprve potom dostaneš certifikaci. Takže to není úplně sranda. A to je taky jako, to je ještě nějaké jako školení nebo něco takového musíš mít? Tak oni vidějí, že ty se jako rozvíjíš sám, většina těch detailerů, když jo. Samozřejmě chtějí být dobrý a tu práci, ta práce je živý, tak ty chceš být dobrý, takže investuješ sám do sebe, jako, nebo já to tak dělám, že z těch peněz prostě, teď jsme si dělali školení na PP folie a tak dále, takže ty se vzděláváš. Není to o tom, že ta firma to po tobě chce, to si myslím, že není asi žádná v republice, nebo ty co jsou tady dostupní v Čechách, ale musíš jenom to splnit, aby si mohl mít ty certifikované keramiky. Takže jinak řečeno, oni se nějakým způsobem jako dozvědí, že ty nejsi jako matlák, že jako ti to jde a že to umíš a potom vlastně jsi schopný jako získat nějakou certifikaci. Oni se to nedozvědí. Ty musíš jít za nima a poprosit je, jestli tu certifikaci od nich budeš moc mít. Oni ti nakladou podmínky. Aha. A teprve potom ty po splnění podmínek certifikaci dostaneš. A po uhrazení nějakých. Ještě peníze za to chtějí. No, většina jo, tady já ne. Já jsem neplatil u téhle firmy. A jaký byly ty podmínky? To nás jako zajímá. Co jsi musel jako splnit? Musel jsem kupovat jejich zboží. Jasně. Tak to je samozřejmě, to používám normálně každý den. Potom si musel propagovat to na svých stránkách, na svém webu. Takhle to dělá. To je pro ně jako nejdůležitější. A to bylo asi jako všechno. Ale byla to prostě běh na dlouhou trať. Jo. Než jsi je přesvědčil, no ne, že oni prostě mají, že ty tu dobu musíš je propagovat. Aha, a teprve potom to dostaneš. A to je dobře udělané. To má ale chytře vypadat. Pak jsou firmy, které chtějí peníze rovnou a máš certifikaci. Jo. Jo, zaplatíš a máš. Přesně tak. Ale bavíme se o tom, že možná já jsem za to, co oni za to chtějí, jsem možná za ty 3 roky ani tu kosmetiku za to nedal. Takže otázka je, co je pak pro tebe jako lepší. Jo? Samozřejmě jsou volně dostupné keramické povlaky a volně dostupná kosmetika a tak dále. Ale ty, kterým já používám, tak volně dostupní nejsou. A ty volně dostupní se dá říct, že jsou jako méně kvalitní? Nejsou, ale jsou schválně udělané, navržený tak, že jsou horší na aplikaci, aby ty si nebyl schopný si ji udělat doma. De facto, jako v domácích podmínkách, nesmí se ti prášit, nesmí ti svítit sluníčko a tak dále. A tak certifikovaná je pro nás jednodušší. No takže jsme se vlastně dozvěděli, že větší výdrží. Že vlastně ve všem jde jenom o biznis. A o prachy. Ano. Jak jinak? No já myslím, že tímhle tím můžeme ukončit, protože my bychom se tady o tom mohli bavit hodiny a my bychom se tady o tom bavili hodiny, ale bohužel bez kamery. Protože je to velmi zajímavé odvětví, do kterého já jsem zatím příliš nezabředl a vlastně ani nepotřebuji, vzhledem k tomu, s čím jezdím, promiň, já tvoje služby asi nikdy nevyužiju, leda, že bych třeba našetřil a koupil bych si ten Rolls Royce. Třeba jednou bych zajel potom na pěknou keramiku z Japonska. No tak jo. Takže to ukončíme a my se ještě určitě uvidíme, protože já za ním ještě zajedu. Za prvý, aby jsme se zeptali, jak to jde naší leštičce a potom, aby nám ukázal tu svoji novou leštičku. Takže my se loučíme a pa. Ahoj. Dokonce i já jsem si mohl to leštění vyzkoušet. Bylo mi to svěřeno do ruky. Byl mi půjčen rupes, abych to mohl porovnat. Pak jsem si půjčil prokrafta, to jsem si taky jako, ale jako super za mě, v tom nebyl nějaký jako rozdíl. Totiž ten prokraft má výhodu právě v těch dvou zásadních věcech a to je, že má dostatek výkonu a hlavně nevibruje. On má dobře spočítaný protizávaží, takže ty vibrace tam nejsou žádný. Nebo žádný, všechny ty rotační věci mají nějaký vibrace, ale je to velmi únosný, je to vlastně jakoby velmi podobný tomu rupesu, takže já nevím, co víc bych tomu řekl, ale lehčil jsem si taky.
Normálně mi to svěřil. Na kapotě cizího vozu jsem si chvilku leštil. Toto video točím dodatečně. Až potom, co jsem začal stříhat video o této leštičce. Protože když jsem ho stříhal a stříhal a stříhal, a tak jsem se prostřihával, řekněme, všema těma nahranýma videama, tak jsem zjistil, že jsem tam totálně za okurku. Protože já jsem vám říkal předtím, než jsme šli k našemu oblíbenému leštičovi, že leštička nemá vibrace, nebo má minimální vibrace. A v tom rozhovoru s Matějem jsme mluvili o tom, nebo jsme zmínili, že leštička má vibrace a že jsem si to vyzkoušel. No, to je ale trošku zavádějící a já jsem v tom rozhovoru vlastně nevím, proč jsem se nebránil. Ukážeme si hned, proč jsme o tom mluvili a proč to tak docela je a není pravda. Akorát, že předtím tady musím nažhavit televizi, protože si ty parametry nepamatuju. Tak já doufám, že to zase nerozvostří. Hele, tohle je ten pověstný, ukrutně předražený rupes, jo? Podíváme se na jeho parametry. Je to rupes LHR 21, jo, tedy 150, což znamená stejně velká mašina jako Procraft. Je to Mark III, je to ta nejnovější, jo? Hele, tady jsou parametry. Za prvý, je tu psaný výkon, u Procraftu je psaný příkon. Já si nejsem úplně jistý, jestli tenhle výkon je opravdu výkon. Takže asi to radši nebudeme řešit. Ono hlavně jde o to, že já neznám účinnost těchto motorů. Jestli někdo víte, jaká je účinnost těchto malých jednofázových uhlíkových motorů v procentech, tak mi to napište. Hele, já co jsem fakt jako googlil, tak jsem našel, že tyhle motory by mohly mít účinnost zhruba 50% a bezkartáčový nebo bezuhlíkový motory, ty by mohly mít až 75% účinnost, jo? Což by znamenalo, jestli jsem to našel dobře, nebo ty informace byly správné, což by znamenalo, že když máme příkon 1000 W, tak výkon bude 500 W, jako je to u týhle. Nevím, když tak mi to napište, rád se něco dozvím, jestli ta 50% účinnost u těchto klasických uhlíkových jednofázových motorů v tom ruční nářadí je opravdu 50%. Tak, ale co je zásadní, proč vám to ukazuju? Otáčky. 3000 až 4500. To rozmezí je poměrně malý, jo? A teď si to přepneme na Procraft, jo? 3 až 4500. Tak, hele. 2000 až 4800. Takže si vlastně můžeme říct, že to, že jsme mluvili o tom, že v nízkých otáčkách to má vibrace, tak ano, má, ale když je trošku zvýšíte, tak vibrace zmizej. A dá se říct, že vlastně rupes eliminoval vibrace v nízkých otáčkách tím, že eliminoval nízký otáčky. Jo, já myslím, že to je chytrý řešení, nicméně ty nízké otáčky tam nemáte a jak vidíte, tak tohle má ještě vyšší otáčky, než má rupes. Mohli bychom tady vést dlouhý rozhovory o pravdivosti otáček a tak dále, jestli to opravdu má takové otáčky, nevím, ale v parametrech je to napsaný. A když jsme to zkoušeli, tak bylo znát, že ten Procraft umí o dost nižší otáčky než ten rupes. Tím pádem se teď můžeme bavit o tom, jestli je lepší mít mašinu, která nízké otáčky nemá, ale za to ji všichni chválí, jak je skvělá, protože nevibruje, a nebo mít mašinu,
která o pořizovací ceně se teď bavit nebudeme, jo, ale nebo mít mašinu, u který máte možnost nízkých otáček při nějaký kratší potřebě, ale bude to trochu vibrovat. A víte, že když je zvýšíte třeba na ty 3000, tak už to vibrovat nebude. Ale za to to budou všichni pomlouvat, protože to vibruje. Jo, v těch nízkých otáčkách. Já myslím, že Rupes to vyřešil geniálně, jo, ale není tam ta možnost těch nízkých otáček. Netuším, jestli otáčky 2000 jsou na něco potřeba při tom leštění. Jo, jestli se to může na něco hodit, nevím. Ale je to prostě takhle, jo, takže... Aby to nevyznělo blbě, že já říkám, jak to vibrace nemá a v tom rozhovoru jsme si řekli, že to v nízkých otáčkách má vibrace. Ano, tak už víme proč, jo. A ještě schválně můžeme kouknout, jo, tady psaných 3 kg, já jsem to vážil, mě to píše 2,9, jo, bez kabelu samozřejmě. Samotná ta mašina mi píše 2,9 kg na váze. No a to jsme se koukli na tu 21, což je 150 mm průměr. A můžeme kouknout, mám tady ještě druhou mašinu, to je 15, zase Mark 3, ta nejnovější, a to je tady 125, jo, to je přesně ta mašina, kterou má Matěj, jo, on ji kupoval ještě dráž, když to byla novinka, a můžeme se kouknout na parametry, takže tahle dosahuje vyšších otáček, ale zase až od 3000, jo, já bych řekl, že i tahle má až od 3000, jak si potvrzuje moji teorii o tom, že Rupes dobře ví, že v nižších otáčkách to vibruje. Jo? Takže všude to mají od 3000. Tady to není do 4,5, tady je to do 5200. To jsme zase s Matějem poznali, že když jsme ty mašiny dali naplno, že bylo znát, že tenhle ta 125 má trochu vyšší otáčky. Ale jak jsem už říkal, tak 125 by teoreticky měly mít o něco vyšší otáčky. Právě kvůli té oběžné rychlosti vlastně, protože ten kotouč je menší. Ale jak jsme zjistili, tak není problém na 150 namontovat tu podložku pro 125 a dát si tam ty pedy 125. Můžete s tím valit jako o život. Taky jste si možná všimli, že oni mají všude 9-metrový kabel. Nevím, proč zrovna 9-metrový, proč tam nedávají desítky, netuším, ale oni mají na mašinách 9-metrový kabel. Taky jste si určitě všimli, že výkon je stejný. Váha. Hele, váha, tato má 2,6 kg. 2,6 kg. A tahle má 2,7 kg. Váha bude něco, v čem určitě ProCraft prohraje, protože tady ten rozpočet, jak vidíte v pravém horním rohu na výrobu té mašiny je o dost vyšší, takže si tam můžou hrát s detailama, aby maximálně odlehčili. Jo? Tady ta má 2,7 a ProCraft teda, jak já jsem zvážil, 2,9, v e-shopu mají napsaný 3 kila. Ale doufám, že si nemyslíte, že výrobní cena je nějaká takováhle, jo, určitě ne. Ta cena bude výrobní, bude desetinová, tak zhruba, a mně se jenom líbí, jak oni to značej tady těma markama, jo. Ten Mark vždycky, Mark 1, Mark 2, to bývalo, jo, to bývalo za Hitlera na tankách, jo, takhle se značily tanky. Já nevím, jestli to je Rupes, jestli je to německý, že to značí Mark. Je to pravděpodobný. Já jsem to negooglil, tuhle značku, nehledal jsem to, ona mě v podstatě nezajímá. Jo? Já hrozně nemám rád předražené věci. Jo? Kdyby měla vynutí ze zlata, tak řeknu dobrá cena, dobrá mašina, super, ale tohle je za mě prostě předražený. Ale pochopitelně, když to někdo chce a živí ho to, jo? Vydělává mu to kačky, ať si to koupí každý přece, jak chce, ne, to je jasný. Tak pro srovnání jsem tu vyhráb ještě jednu mašinu. Je to ten Liquid Elements, je to ta T5000V2. Zase stejná velikost, je to ta 150, takže jo, zvík mi ten 21 mm. To jsme vlastně zapomněli. Jo, vidíte, že ještě jednou jsme se vrátili tady k Rupesu. To je ta 15, tedy 125. A vidíte, že ten výkvit má menší, jo? Ono je to podle toho označený, jo? 15 Mark 3 znamená, že má 15 mm výkmit, jo?
Tady je to psaný, 15 mm výkmit. A ta větší, ta 150, ta má právě taky těch 21 mm. No a tady teda ten Liquid Elements za už jako o dost přijatelnější cenu za mě. A co mě udivilo, tady musím ukázat takovou jednu zavádějící věc. Tady někde jsem to četl. Momentík. Tady. Tady to píšou. Dodávaný monašečem 100% a výkonným motorem 950 W a tak dále. Jo? Ale tady v parametrech si přečtete, že výkonný motor 950 W, tady je to znova, jo, to jsou vlastnosti, a v technických údajích tady si přečtete, že 950 W je příkon, jo, ne výkon. Takže to není tak zase tak výkonný motor. Tady mě ale překvapily ty otáčky. protože tady to má 2000 až 5000. Takže tuhle bych si chtěl vyzkoušet. Je to údajně profi nástroj. Takže tuhle bych si chtěl vyzkoušet, jestli má v těch 2000 taky nějaký vibrace. Hrozně by mi to zajímalo. Ale asi se mi nepoštěstí si to vyzkoušet a koupovat si to za 5700 určitě nebudu. A tady si můžete přečíst, že výkmit má taky 21 mm. Jo? To je taková, řekl bych, taková moderní cifra u 150 leštiček, že má 21 mm výkmit zřejmě. No a jestliže má 950 příkon, tak má taky zhruba, že jo, necelých 500 výkon teda, jak jsme to teda přeložili zhruba, pokud ano, těch 50% účinnosti u těchto motorů je správných. No a to je vlastně asi všechno, děcka, ale mohli bychom to tady toho procházet jako mraky, jo, ale asi je to zbytečný. Takže by mě zajímalo, jak Liquid Elements vyřešili vibrace v nízkých otáčkách, ale bohužel se to asi nedozvíme, to bych musel oslovit tenhle e-shop a úplně nevím, jestli by se mnou mluvili. Tak já doufám, že jste se dostatečně pokochali a do manuálu. Koukat netřeba, tam nic zajímavého nevyčteme, ale vy, kdybyste si leštičku koupili, jak se tam určitě koukněte. Jsou tam nějaké upozornění, je tam bezpečnost, je tam návod k používání a nějaká údržba a je tam prostě všechno, jo, v tom manuálu, ale proto to video to není úplně důležité. Jo? My jsme si potřebovali představit leštičku, která za tyhle peníze je prostě skvělá. Sorry, ale prostě je dobrá. No a teď už jsme, jak si myslím si, že už jsme vyleštili dostatečné množství konečníků k tomu, aby jsme se dostali k tomu správnému konečníku, a to tedy k tomuhle. Takže sorry, děcka, ale tohle je ten vyleštěný konečník videa. Konečně máme vyleštěný konečník. To je pěkný. Takže nám zbývá těch pár posledních věcí, jako třeba komu se líbilo video, tak by mohl dát odběr tohoto kanálu. Odběr tohoto kanálu, protože vám to neublíží, nám to pomůže, když budeme mít dostatečný množství odběratelů, budou přicházet zajímavé spolupráce a hlavně jich bude víc, když nevíme, jestli jich dáme víc, asi jich nedáme víc, to je jedno. Každopádně odběr se počítá. Klidně mi napište něco do komentáře, jenom nebuďte sprostý. A kdybyste chtěli podpořit tento kanál ještě hlouběji a intimněji, tak pod videem klikátko připojit se, ono se vám to otevře, tam si všechno počtete, vyberete si, má to svoje výhody, ale to si tam všechno přečtete. No a teď už nezbývá, než poděkovat těm, kteří již tohle učinili. A jsou v této malé, luxusní skupince lidí, která podporuje tento kanál naprosto maximálně. Takže my jim děkujeme a zase někdy příště, jo? Příště vyškubneme si klíště. Takže víte, jak je to s těma básněma, třásněma, jo? A vůbec tak všechno a končíme. Jdu domů.
10 hodin večer a 20 minut. 22:20. To je hnus, jdu se najít, mám strašný hlad. Tak pát.